Dobrý den. V neděli 16. srpna proběhly oslavy 80 let sboru dobrovolných hasičů v Boskovicích Mazurii. Mazurie je část města Boskovic, která vznikla na tehdejší periférii města. Na západní straně Boskovic byla původně židovská část, což dodnes nese stavebními prvky a rysy, že zde šlo kdysi o bohatší části města. A o velké židovské enklávě hovoří i nedaleko středu města stojící synagoga. Střed města je dnes velmi pěkně opraven. Zdejší zámek byl v roce 1991 vrácen původním majitelům a tudíž nechátrá. Na druhé straně východním směrem od náměstí se rozprostírá oblast nazývaná dle pramenů Mazurie. Šlo o sídliště převážně malých rodinných domků, které ač jsou přestavěny a často navýšení o další patro, dodnes nesou rysy bývalé chudinské a řemeslnické čtvrti. Spolubydlící jednoho domku nám sdělil, že ve druhé části jejich obydlí byla kdysi výroba kamnových kachlí, což dokládá i pěkný široký komín na střeše jejich domku od tehdejší vypalovací pece. Po roce 1948 byla výroba zrušena. Hasičská zbrojnice hasičů Mazurie je malá budova na břehu potoka Bělá, za malým, ale úhledným kostelíčkem. Vedle zbrojnice stojící siréna se stojanem, na němž se suší hadice, dává na vědomí, že tato hasičská zbrojnice dodnes žije nejen tradicemi. V minulém roce zasahovali 24krát u požárů, dopravních nehod nebo při povodních. Prameny uvádí, že se oblast jmenuje po psovi Mazurovi, zabitém v roce 1620 sekerou obuvnického tovaryše Bílka, jenž ho zabil nešťastnou náhodou při výpravě na lov vlků v okolních lesích. Od počátku osídlování této oblasti říkali obyvatelům Mazuráci, takže vznikla část Boskovic přezdívaná Mazurie a od ní se potom odvíjelo i pojmenování místního hasičského spolku Mazurie. Starosta Alois Šunka nám k tématu uvedl. Slavíte tedy dnes 80 let, řekněte nám něco o historii vašeho dobrovolného sboru. Tak ta historie se počítá od roku 1928. Není to starý sbor, je to sbor, dalo by se říct, mladý a šestičlenný výbor, který se usnesl, že budou tady provádět hasičskou činnost. A vznikl tady teda dobrovolný požární sbor. Byl vedený v Boskovicích jako Boskovice 3. A proč to 3? Proč to 3? Protože první měl tady sbor Boskovice 1, takzvaný židovský sbor. To byli Židi. Jo. To v židovské čtvrti. Takže posléze, nežidé? Židé měli svůj sbor. Posléze byla Boskovice 2, to je na městě sbor. No a pak byl teda Boskovice 3. No a to všecko trvalo až do 44. roku, kdy teda to zakázali Němci, že? Tak Židi ti šli do koncentračních táborů, z těch se nevrátil nikdo. No a Boskovice 2 zůstala a Boskovice 1. No a od roku 44 to bylo sloučené až do roku 55. 1956 se to zase osamostatnilo a bylo to jako Boskovice 2. A současnost sboru? Současnost sboru. Kolik je vás členů? Členů máme 45. Máme vytvořenou zásahovou jednotku. 14 členů zásahová vězdová jednotka. V současné době vyjíždíme s Áviou jenom. Jsme zařazeni v JP5. Takže v podstatě po nejvíce spolková činnost. Spolková činnost, ano. Máme tady kácení máje, stavění máje, kácení máje, provádíme. Takže pořádáte hody? No, to nejsou hody, to je stavění máje vždycky na 1. května a poslední neděle se to v květnu se kácí. To jako s hodama nemá u nás společného nic. Soutěže. Jaký soutěže nasazujete? Je to prvně začíná to okrskovým kolem v rámci okrsku a po druhý je to už poháry, každý sbor má svůj pohár.
V neděli na parkovišti se sjížděli hasiči z okolních dobrovolných jednotek, aby společně oslavili jejich 80letou existenci. Sjelo se sem značné množství soudobé, ale i historické techniky. Také nás zaujalo při svém příjezdu dnes již historické hasičské auto patřící jednotce SDH Lisice. Na naši otázku, kdo by o tomto autě věděl nejvíce, odpověděli všichni zde přítomní hasiči, že nejvíce o ní ví Ladislav Němec. No a tak Lisická jednotka je ty hlavně jako ty všechny hasičské jednotky, jo, ty jezdíme k zásahům, jo, všechny tady ty, co se jedná kolem hasičů, a plus máme tady tu starou hasičskou techniku, tak jezdíme na ukázky. A to máte jenom tu starou techniku? Krásnou techniku? No máme ty, hlavně tu starou krásnou techniku, a teď jsme dostali od státu a od obce. A tak minulý týden jsme slavili, anebo teda žehnali jsme nové auto Tatra 815 Terno. Je to ty cisterna 5-kubíková. Jo, která by nám měla tady přispět k nějakému tomu lepšímu ty zásahovému zásahové činnosti, tak abych to tak řekl. No. A co byste mě řekl k tomu krásnému autu, který lidi vidí teď na obrazu? No, je to jak naša chlouba, Austro Daimler. Je to ty z roku 27. V 27. roce si ho pan ty Hrabě, jak Dubský z Lisic, koupil jako závodní vozidlo, jako kabriolet, a po 10 letech už se mu vojezdilo, takže si koupí nový a za nějaký malý peníz to prodal hasičům, kteří si to nechali předělat na zásahové vozidlo. A v té době, a v 37. roce, to bylo vlastně ty moderní vozidlo, jak jsme třeba teď dostali tu novou Tatru 815, tak v té době to bylo tady. Takže to bylo v činné službě? To bylo v činné službě až jak do roku 70. Jo, tady to staré auto. A v 70. roce se dostalo už nový, nějaká 805, a pak přišel Trambus jako cisterna, takže už to pak bylo, už to nebylo takový aktuální. A už to bylo takový, že si to ani mocka nevážili, ti člení. Jo, takže to chodilo po Lisicích, po různých kolnách, stodolách. A já nevím, přístřeších, že to jak nemělo tady místo, kde by to mělo mít, to správný. No. Až teď, ale od roku 2000 jsme se tomu začali trochu věnovat. Spravil se motor, spravil se lak, všecko. Ty v roce jak 2006 byla celá generální oprava udělaná. Kolik vás stála peněz? Mimo z úsilí, které by naložili zajisté hasiči dobrovolně. No i práci nepočítáme, jako za materiál a za to všecko, co jsme museli zaplatit, už se to blíží přes 200 tisíc, no už to je, už to. A kdo vám přispěl, vám obec něco na to, nebo to jste hradili jenom z vlastních zdrojů? Obec nám nepřispěla, máme to, ne jako že by nám nepřispěla finančně, protože ani nende, protože taky mají svý problémy, ale ty zháníme svý sponzory, svý, tak jako ze své činnosti, ani ty železné šro, zábavy a tak dále, no. Jo, a i každý člen vlastní, které se tady od toho ty motáme, tak dále, i nějakou korunu přispěl ze svýho, takže se to lepí, jak se dá. Takže to je světlo, jo? Tak to rožní, jestli můžeš. Převedlo na Suchý a tam za 3 roky tak i prodali mobilu vlastně vojenské veteránské klub. Moskovské 7 zubec, spravili to, teď to mají vojenského veterána. Ale mám to půjčený, protože furt dobereme za našu.